Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vít Jedlička. Dobrý večer, pan Vít Jedlička, nevím, jestli to říct přesně, zakladatel, objevitel státu Liberland. Liberland je správná výslovnost. Obě dvě možnosti jsou... Jo, já používám tu Liber. Liber, no, někdo láska, někdo svoboda. Takže ano, Liberland. A má se říkat zakladatel, objevitel? Já jsem prezident a zakladatel prezident, státu. Ale otec, prezident otec až zakladatel. Potom, co jste to jako objevil, otec založil. Otec zakladatel, ano. Vy jste otec takhle mladý a už otec zakladatel. Vám je kolik teďko? 31. Tak to jste mladý tatínek. Ale tak... Jak jste na to přišel, že by se dalo to území získat takhle, jak si myslím, z hlediska toho založení státu? Tak já mám tady svou jednou kamaráda Jirku Krejbicha, který do mě dlouho hustil, pojďme založit stát, pojďme do toho, je potřeba najít nějaký území, kde to je možný na planetě Zemi. A v podstatě to mezinárodní právo říká, že když najdete kus země, který není obydlený, který nechce žádný stát, tak máte právo tam vstyčit lajku a říct, tohle je moje a tady bude nový stát. No. A těch území na planetě Zemi už moc nezbývalo, bylo... To jsem si právě říkal, ale my si to tady taky ukážeme, kde ono to vlastně je. Vy jste teď hodně v médiích, ale lidi nevědí, kde to je. Jsem si všiml, že málo se dává ta mapa. Tady je to teda napsaný velkýma písmenama, ono to je menší, to je asi 7 km čtverečních. Je to pořád třikrát větší než Monako, ano, všichni nám ne, se smějou, že to máme malinkatý, to není no to stačí, špatný, bohatě, ne. Úplně. Kolik vás tam teď je? Teďka nás je tam málo. No kolik asi tak, to? Tak tady asi, to je, že? Asi 50 lidí celkově, s tím, že těch lidí přímo na místě je teďka možná 2-3 lidi, kteří to tam obývají, protože máme trošku problémy s chorvatskou policií. Já vím, ty vás tam furt zavírají, nebo co? No, tak ne pořád, ale celá ta oblast byla přístupná z Chorvatska do té doby, než jsem ten stát vyhlásil. To vyhlášení, my tady máme, myslím, fotku. Vy jste to vyhlásil jak? Že jste tam zapích teda vlajku? Zapích vlajku, prohlásil jsem... Jako bylo vás tam víc, aspoň 3, nebo... Byli jsme tam 3, právě to všichni říkají, že jsem se sám prohlásil prezidentem. Ne, to není pravda. Když jsme byli 3, proběhly volby, dokonce i Reuters to všude zveřejnilo. Tohle vlajka. Tohle není vlajka, tohle je náš erb, takže... Erb. A mohl byste to vysvětlit? Tak normálně ještě tam chybí ta vlajka, tak to je žlutá, černá. Žlutá je, žlutá je barva kapitalismu. Tak dobře, v tomhle tady máme, máme tady slunce, to je energie, vidíte tam Dunaj. Ano, tam to je vlastně. To je jednoduchý, a je tam pták, to je poštolka zřejmě. No. Ne, a co to je za ptáka? Dravec. Bude to nějaký dravec, nejspíš ta poštolka. To není určený? Ne, není to žádný konkrétní pták, je to znak prostě volnosti, svobody. Svobody? A je tam ten strom a to je strom hojnosti. Čili svoboda a hojnost. Svoboda, hojnost a žlutá, černá barva, takže... Ne, to je krásný, tak se podíváme na další, to je vlajka. To je ono. No a tu se tam zapíchli, to máme, myslím, taky fotografii a prohlásili jste, to je ono. No jo, takhle to tam vypadá, no. Jo, co je tamhleto? To je jeden barák, který je 30 let opuštěný. Včera jsem byl vlastně se podívat na katastru nemovitostí, abych zjistil o tom nějaký data, žádný o tom opravdu nejsou. Ani jeden z těch států to dneska v těch aktuálních katastrech nemá. Uh-huh. Opravdu se oba dva tváří, že to není jejich území a nikdy nebylo, až na to, že Chorvatsko se z nějakého důvodu rozhodlo, že se pokusí tomu vzniku toho státu silou zabránit. Silou zabránit, jo. Což si myslím, že je jenom otázka času, než... Tohle to je na území Srbska, náš vlastně tábor teďka, který jsme tam založili, aby tam jednoduše lidi mohli přijet, mohli se tam zajít do té hospody, kterou jsme tam vybudovali. Můžou tam okolo jednoduše stanovat, takže není problém s ubytovací kapacitou, když naši občané... Když má stan, tak... Ale tak je tam opět stupňů teplej než České republice, no, je tam víceméně pořád slunečno, jsou tam nádherný pláže všude, takže s tím není žádný problém. No, západ slunce. Vidíte, ty pláže jsou tady vzadu. No. A vy jezdíte tam prý hodně na víkendy hlavně. Na víkendy, no, děláme tam v pátek, sobotu tam děláme party, vždycky se vyjede odpoledne
Prostě v pátek je v Lieberlandu narváno. Musí se to území nějakým způsobem zabydlet, jako to není jen tak. No, samozřejmě musíte mít občany, kteří jsou ochotní tam bydlet. No, nebo být na pláži aspoň, ne? Nebo být na pláži. A kolik jich přijede, tak na víkend víc už, jo? Tak my plánujeme, teďka jich přijelo asi 50, příští jo. Zase jich přijede dvojnásobek, trojnásobek. My máme 330 000 lidí, kteří tam chtějí bydlet, kteří se zaregistrovali. Žádostí o občanství. Z toho 30 000 lidí to opravdu myslelo zcela vážně. Zaregistrovali se, včetně toho, že nám poslali životopis. Přijďte se na ty pláže. No. No to je nádherný. No a teď mi řekněte, dobře, když tam takhle přijedou ty lidi, tak večer je muzika nebo nějaký program? Večer je muzika, večer je zábava. Zábava. A potom se vlastně jezdí okolo tohle ostrova, který je teda chráněný teďka třema policejníma velkýma loděma, který dohlíží na to, aby se tam nikdo nedostal, což není úplně v souladu s mezinárodním právem, není to úplně standardní postup vůči novému státu. No to si nechte líbit, ne? Ale my jsme takový sluníčkový, my jsme si řekli, že budeme hodně sluníčkový, že vlastně jo. Nikdy nebudeme na nikoho ani diplomaticky, ani žádným jiným způsobem útočit. Na to nikdy nejde pak. Ale to já si myslím, že ten Gardner v tom měl pravdu, že ten způsob toho nenásilí. Ale Gardner měl celou Indii, tohle je menší. Ale ten princip zůstává stejný. No, prostě my tam teďka budeme jezdit pravidelně, budeme za těma policajtama každý ten pátek v tu sobotu tam jezdit. Budeme je nabízet, aby se zúčastnili naší party na ostrově a těch lidí tam bude postupně přibývat. Tady koukám policie, to je ta chorvatská teda, jo? To je ta chorvatská. Ono se tam, vy prej doporučujete, aby tam lidi přicestovali na lodi. To je nejlepší, samozřejmě. Nejlepší způsob, jak zabydlet teďka Lieberland, je vzít svoji obytnou loď a zaparkovat jí 5 metrů od pobřeží. Je to způsob... Tak a když nemám obytnou loď... Je spousta lidí, který mají, který tam už zajišťujete už nějakou dopravu jako. Zajišťujeme v pátek pojedu autobusy nebo aspoň mikrobusy ve 4 hodiny odpoledne z Prahy, takže se jede Praha Lieberland. Jasně, no. Plánujeme město ještě. Město tam není, že jo. Zatím. Tak zatím tam není, je tam jenom ten jeden dům. Ta vlajka vlastně a pak ten barák. No dobře, takže Praha Lieberland, tak dlouho se to jede? 7,5 hodiny. 7,5 hodiny. Je to na jednu nádrž. Asi jenom jeden spoj, ne? Tak těch lidí, kteří tam chtějí tenhle víkend, je možná stovka už celého světa. My jsme zatím ani neudělali tu jednoduchou věc, aby jsme skutečně všechny ty občany oslovili, protože to by byl zmatek. My se snažíme tam zorganizovat. Jste viděl, že jsme tam udělali nějaký základní zázemí? Ne, to je jasný, ale tak ono to bude chvilku trvat, proto se takhle vyptávám, že spoj tam pojede jeden a druhý zpátky, pak jede v neděli zpátky. No, v neděli pojede zpátky, ale spousta lidí tam už je nastálo. Dneska jich je tam těch nastálo asi 50 lidí, kteří tam jsou v okolí a prostě tam zabydleli. Celého světa. Teďka nejaktivnější jsou Švýcaři, ty založili, bacha na ně, bacha na založili ně. Dokonce společnost. By vám to nesebrali. Chtěli sebrat ten ostrov, co tam je. Jsou Švýcaři. Tak už jsme se s nima jako dohodli, protože taky si mysleli, že tam můžou dát lajku a to my jsme už mezi tím schválili nějaký zákony, který tyhle upravujou. Takže chlapci narazili. Ale každopádně je s nima skvělá dohoda a oni jsou schopní biznismeni, udělali velký fond, vydávají akcie. A jsou jako odhodlaný, na členství ve společnosti? Jmenuje se to Lieberland Settlement Corporation. Aha. Původně se to jmenovalo Swiss Lieberland Settlement Corporation. Jako teďka to vyhodili z toho, aby to bylo mezinárodní. A oni mají obrovský přebytek kapitálu. Za první tři dny museli přestat vydávat akcie pro těch lidí, kteří do toho chtěli investovat. Takhle napřímo bylo tolik, že to prostě museli... No ještě bude tam sebe dělat infrastruktura nějaká, ne? Teda malá, že jo? Takhle... Ta představa, že vznikne v Evropě skutečně svobodný stát, je pro tolik lidí tak lákavá, že prostě jsou proto schopni ochotně udělat hodně. Ale jak jste se stal prezidentem? Já jsem to říkal, my jsme měli normálně regulérní volby hnedka po vzniku státu. Matka zakladatelka a můj kamarád ještě Jaromír Miškovský mě zvolili, já jsem ani nehlasoval. Vy jste se zdržel hlasování, počestnej. To je to, co jsme řešili asi půl hodiny v Hyde Parku, jestli je možný nebo nemožný jako takhle se nechat zvolit prezidentem. Jak byste to jinak chtěl udělat, když zakládáte nový stát? Prostě já nějaká vím, malá skupina lidí, který tady musí nikdo vůbec zvolit. Nemá potuchy, jak se zakládají státy. No je fakt, že už to třeba 120 let taková věc neproběhla. No ale vy jste si teda založili nějaký ústavodární shromáždění, to jste byli vy tři. Mm-hmm. Řekli jste, že budete volit prezidenta, vy jste se decentně zdržel. Oni vás volili. Takhle to přesně proběhlo. No. Jde to, když se chce, jde všechno. Ale co je důležité říct, je, že ta funkce prezidenta zmizí. V tu chvíli, kdy proběhnou první demokratické volby a začne fungovat ta ústava, kterou jsme už nastínili, nebo která už je jako nalezení na webu, tak ta funkce prezidenta úplně zmizí. Je to takový způsob, jak se... Mám v současné době velké pravomoce, řekněme to kulantně. Jo, máte... No.
tak je potřeba vlastně i tu instituci jako takovou zrušit a nechat vlastně jenom tu ústavu tak, jak je dneska zamýšlená, tak, aby maximálním způsobem omezovala vládu. Aby ústavu, se nemohlo, máte, aby se, ústavu máte? Ano, samozřejmě. No. Aby se nemohlo stát, co se stalo v Čechách prostě, že stát bere lidem více jak 60% toho, co viděli. Kdybyste si koupil tuhle medovinu v Čechách, tak zaplatíte, když k tomu připočítám všechny daně, které jste předtím spočítal, třeba 75% na daních. Ano. Všechny nepřímý, přímý daně. Na tom my chceme úplně zabránit. A v Liberlandu, kolik bude stát flaška teda tahle? No, bude stát čtvrtinu prostě. Čtvrtinu? V podstatě se dá říct, že čtvrtinu. Protože to je neuvěřitelné. Jsem si se podívat, co já dělám tenhle víkend. No a... no, počkejte, a ještě další věc. Vy musíte jednat s nějakým jako prezident, tak musíte jednat s jinýma státníkama taky. Já jsem například, jsem obešel asi 10 ambasadorů v Chorvatsku. Jo? Všem jsem jim předal pivo. Pivo jste jim předal? No, máme dva sponzory, dva pivovary v Čechách, aha, kteří nás podporují a jedno z nich mám opravdu rád, nejmenovaný. Aha. A, takže jsem jim dal pivo. Dal jsem jim pivo, pozval jsem je na party, že můžou taky každý pátek, sobotu přijet. U nich je ta velká výhoda, na rozdíl od nás smrtelníků, že mají diplomatickou imunitu, takže je vlastně žádným způsobem ta policie nemůže zastavit. Ano. Ten švédský ambasador třeba řekl, že přijede, prostě, že příští pátek přijede, že no se Švédi, mu to líbí. No Švédi, jestli tam holky? Určitě. Jestli tam holky na ten víkend? Je tak spoustu krásných holek. Tam jezdí, jo. Určitě, no. No, no ale hezká. Tak, když se tam postaví něco, nebo? No já říkám, my budeme ty policajty zvát na tu party tak dlouho. Ale policajti jako jsou málo, ne? Ale ne, tak samozřejmě jako je to první krok je k tomu, aby jsme se s těma Chorvatama dohodli na tom, aby nás na to území pustili. Jo, a ještě jednou opakuju, to území bylo skutečně naprosto volný. Kdokoliv tam byli, tam jezdili rybáři, já jsem si tam dojel s autem, zapíchl jsem tam vlajku. A oni nás vlastně de facto jako stát uznali. Oni to neudělali kvůli Srbsku, že by to nárokovalo Srbsko. Hmm. Oni to udělali kvůli tomu, že já jsem tam dojel, dal jsem tam vlajku a oni tam postavili 100 policajtů. Já jsem za to vždycky děkoval, protože jsem říkal, to je skvělý. Vytvořili hranici. No jak by mě mohli víc stříc? My nejsme třeba na začátku schopní tu imigraci kontrolovat. Kdyby se těch 300 tisíc lidí, co se přihlásili, kdyby se rozhodlo... Tak je povstání, no. Tak my nejsme schopní to nějak kontrolovat. Bosně, takže ale... jsme řekli, že jediný způsob, jak se lidi můžou dostat, je po vodě a po vodě, trošku, no. To, trošku to filtruje taky ty, který tam přijedou. U těch Čechů počítejte hodně s matračkama. Ale není to problém, i s matračkou se tam dá dostat. Jo, že tam možná být i určitý zaplavení matračkama. No ale já myslel, kdy tam postavíte něco, třeba radnici, nebo chystáte něco? Ne, tak je tam ten barák, jak byl na té fotce. Jo, to stačí, to si myslím, ale že pro tu vládu, jako ve skutečnosti pro tu naší vládu, jak ji zamýšlíme, tak jak ji zamýšlili třeba otcové zakladatelé USA, je úplný dostatek. Prostě no, tři místnosti, kde budou víc. Jeden se bude starat o policii, druhý bude vydávat pasy a třetí bude vydávat občanky. A to bude vlastně všechno, my nic dalšího nepotřebujeme. Ne, ale jestli možná máte jednoho dva soudce na tuhle oblast. Jednoho dva soudce. A mimochodem ten soudce, který nás pravidelně osvobozuje, když tam jdeme do té basy, protože přece jenom zavřít někoho za přechod srbsko-srbský hranice je trošku divný. Tak si myslím, že je třeba ideální adept na to, aby nám dělal první. Že by byl jedním ze soudců. A je fakt, že ten soud, když začal, tak on ten celý soud otevřel tím, že jeho děti se snažili do Liberlandu utíct už před týdnem. Počkejte, takže pro naše počínání má pochopení. No a když tam chcete soudce, nedá se vyloučit, se to nepředpokládáme. Může se stát, že nějaký Liberlandák bude muset být zavřený. Tak by tam měla být věznička někde taky. Nebude. Tohle to je věc, kterou jsme už taky vymysleli docela. Jo. Vymysleli jsme to nebo po vzoru na loďce, bude na loďce. Nebo po vzoru Ameriky budeme ty věznice outsourcovat. Prostě vybereme ten stát, který nabídne nejlepší cenu za uskladnění vězňů. Ale tak se to standardně dělá. V Norsku to třeba tak dělá. No. Je to docela dobrý způsob, jak se vyhnout. Ty mají velký jaksi kapacity a za babku. No, ale to není jenom o tom, jako já jsem říkal, že není jenom důležitý, jestli to bude levný, ale je taky důležitý, aby ty lidi tam mohli pracovat, aby si mohli odpracovat, když budou chtít, to, co prostě udělali. No ne, ale zase, když už budu občan Liberlandu, no tak s dovolením, i když budu zavřený, tak bych chtěl, aby ten stát ke mně choval nějaký vztah a to moje občanství mělo nějakou cenu, takže až se z vězení vrátím, tak abych zase nabil všechny své občanské práva. Abych se vám to nestratil, aby řekli, to je jedno, problém. Máme nový tady, to si včera přijali zase tři matračky. S tím žádný problém nemáme. To, na co narážím já, je to, že dneska je to strašný, že vás ten stát zavře, ani vás nenechá pracovat na něčem smysluplným, tak tohle tomu chceme... To je ale na vás, jak to vyjednáte. A druhá věc je, musíte jednat se silnýma, rozumíte? Ne s malejma. Provedem. S velkýma a silnýma. Díky za tip. Vít Jedlička.
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.